všichni, vás vítám u dnešního videa a toto video bude první moje video. Je to večerní rutina, já už jsem teda převlečená. Teďkon se koupáme mamka. A jsem teďkon v pokoji a ukážu vám, jak to vypadá v našem pokoji. Mám jinak dohromady s mojí sestrou pokoj, mám ségru. Takže rozsvítíme se tady, abyste líp viděli. Takže teď jste mi postele, jinak byla na tom ta deka, ale teď chci mít tak, to je můj nejoblíbenější plišáček. Jako nebudu vám ukázat.